Čau lidi, vítám tě u téhle zdi fucking nerupaný reakce, 420 minut zvracet, vole, kecám. Jdu udělat reakci na Gigi, nebo Gigi, nebo od Sensei a Blaka. Mají to zajímavý napsaný, ty vole, Sensei, teda čárka, vole, Blako. Hezky to napsali, bracho, zajímavý, exotika, něco novýho, vole. Tak, jdu si to pustit tak zmrt, hele, díky za support. Shoutout, vole, Niko Ben, že mě sdílel, vole, velký shoutout, very nice, vole. Sensei je mám mega rád, kámo, od pohledu, vole, od... Jak se kouknu na něj, pičo, jak ho vidím, vole, tak si řeknu, ty pičo, to je frajer, bracho. A Blako úplně to samý, kámo, oba dva jsou totální náser společnosti, jako jsou to fakt zabijáci jak svině, bracho, bez píči. Fakt, jako respekt, jako fakt sympatiáci na pohled, brácho, zajdem na kafe nebo na bong. Spíš to druhý. A jdem si to pustit. Jaký ruský znaky, nechápu to. Jo, to je kyselina, aha, ok. Ty piču, až takhle, jo. Kámo, ten klip, cože? Cože? Co to zase je? Co to zase je za klipy, kámo? Vesmír, brácho. Tak to je nadupený klip jak hajzl. To už vím teď. Jako to jsem nečekal, jako. To jsem nečekal, bracho. Kámo, to je fire klip, jak... Já se omlouvám, ale kdo dělal ten klip, kámo? Sam schejbal, tak sam zajebal, bracho. Řešíme, kdy už bude svítat. Na tom umíme i lítat. Narostly mi zase křídla. Hlava se mi zase točí celou noc. Vždycky přetočím a zase piče vědím zelená. Co to je za sound, bracho? Vždycky chci za sebe, ať jsem na. Teď jí se mi celý world. Čiči. OK, brele, zajebal. Kdy už bude svítat. Čiči. Aaaa, tak fire, kámo, to je úplně zajímavý sound, mě se to úplně, kámo, pičo, stojí chlupy na prdeli, brácho, z toho tracku, bez prdele, kámo. Tak to mi dojebalo hlavu teď, cože? Tak to mi dojebalo hlavu jak kokot, tohle. To vypadá. Tak, dobře, kámo. Piči, kámo. A ještě. Ne, kecám, bo. No, jakoby, do piči. To není GG, to je do piči, kámo. Co to je za fire, kurva? Baby, but you sound amazing. So be dumb, mama, that they time to tell it lazy. Kamo, tak proto, vole, jsem celý dlouho nic nevydával, vole. A nebo vydával, nebo jsem kreten. Ale jako...
Já nemám slov, kámo, nějak. Já se nějak jako ani nechci mluvit, jak je to dobrý, kámo, jako. Já nevím, co bych tomu řekl, kámo, ten track je úplně ty pičo, to je... To je nejlepší vesmírný těleso ve vesmíru, brácho, tenhle track. To když slyšíš, tak máš pocit, že to tělo, co letí ve vesmíru, je úplně našlapaný. Vůbec to nedává smysl, držte ho budem, to jsem byl za sračku, prostě. Ten klip! Ten klip! Potřebuju klip na jeden track, kdybyste měl někdo zájem, DM me, můžete mi to natočit. Ne, to asi, vole, asi ne, vole, já nemám to ani peníze, už to opravdu. Ty záběry, kámo. Jak je to natočený? To není efekt, to je prostě jakoby... To úplně... Kolotoče, brach. Track je docela dlouhej, má 3 minuty, ale vůbec mi to nevadí, bracho. Ty 3 minuty jsou nejlepší 3 minuty, co jsem kdy slyšel, do píči. Ne, jakoby... Víte, jak to myslím, kámo, já mám z toho úplně pocit, jak kdybych našel poklad teďka, ty píčo. Normálně jsem našel, vole, unikátní, vole, náser, vole. Vevo, bracho. Tenhle track. Počkej, kde to vyšlo, bracho, ani nevím. Jo, před hodinou, aha, docela fresh, kámo, reakce, OK. No, kámo, velký shoutout sensei, Blako. Ty pičo, kámo, vy jste, co jste to udělali, kámo? Jakoby, vy jste udělali totální úplně... No, nevím, co bych tomu řekl, vole, vy jste prostě úplně zabili, zajebali. Nevím, vole, jakoby... Milion zhlédnutí hned tohle, prosím. Čekám na to, víš co? Ten klip si to zaslouží, ten track je skurveně dobrý. Like, odběr na reakci, TikTok, Instagram, popisu videa, pokud mi chcete kontaktovat pro nějakou spolupráci, nebo mi prostě napsat, že jsem kreten, tak e-mail, nopis 786, zavináč, seznam.cz. Peace out.